Čau, co, já jsem teď vypnul chat, já nevím, co nám ty lidi píšou. To nevadí. Já vás všechny vítám u sledování dalšího Let's Play. Máme tady funíka, takže tady udí takhle páru. To je naše konvice, která tady náš nový kamarád pouští vodní páru, abychom se cítili hezčeji. A vítáme vás u sledování Let's Play na hru Black Hole od českého studia Fiolasoft. Recenze dnes v podvečer, večer. Bohužel nějakým způsobem, byť máme zapnutý cloudový ukládání saveů, tak se mi to nějak nesynchronilo, takže mi to tady v práci hodilo o pěkných hodin dozadu. Už jsem v té hře strávil 15 hodin a můžu ti teda upřímně říct, že je to jedna z prvních plošinovek za hodně dlouhou dobu, který jsem strávil takhle obrovskou porci hodin. A nejenom, že pořád nejseš schopný tu hru vnímat jako rovnocenného partnera, ale spíš někoho, kdo ti neustále kadí do pusy. Ale já už jsem dneska jedl, ale to si nechám líbit. Tak zároveň prostě jako hazí klacky pod nohy, tak se dá říct. Ale tě to prostě strašně nutí tu hru furt hrát. Jako. To je to strašný. My jsme tady o tom bavili s Jirkou. Jirka měl úplně stejný pocit, když recenzoval Geometry Wars. Hmm. Tu hru v podstatě jako od srdce nesnášel. Chtěl rozstavit ten monitor, jo, prostě, aby už ta hra nikdy nebyla. Hmm. Ale zároveň jí chtěl hrát furt dál a dál. Hmm. A to je to, si myslím, to, co vyvažuje prostě tu obrovskou obtížnost Black Hole, o který se tak jako už vedou v zákulisí řeči. A zároveň to, co prostě je na té hře tak přitažlivý. Tak jo. Já jsem jí hrál chvíli, ty jí hraješ 15 hodin. Jsem prý vylez postele, nebo co? To tady asi, jak máme navlhlý vasy z té páry tady. Možná si můžeme dokonce nastavit do očí. Já nás přehodím do hry, aby se nám mohl ukázat tady tenhle legrační level, který ti jenom těší. Co se děje? Proč hrajeme tohle a proč nehrajeme od začátku a pak dojde i na další odpovědi a otázky? Tak, tady tohle je mechanismus, kterým bychom se měli dostat k prvnímu self burnu, což je záležitost, kterou musíš tady v téhle hře sbírat. Ježíš Maria. Už je to tady. No to prostě není. No, jak Zdeněk říkal, nesesynchronizovali se mu všechny savey. Tudíž teď jsme jeden level předtím, než se dostaneme do zajímavý. Právě že ne, teďka ještě. No jako jsme poměrně. Ne, já to musím udělat opačně, já se potřebuji tady. Jsme poměrně blízko k tomu, abychom zachránili druhého youtubera, druhého člena posádky. Tak já jsem vyskočím, dobře. Hopla. Tak, člena posádky. Ale musíme sebrat self-burn, musíme se tady najít načasování, které je takový trochu zákeřný. Protože musíme skákat, tak já už běž. Tak, teď se musíme posunout tady. Skočit. Co ta kytka, nemůžete smíst? Teď jsem to málem nestihla. Škoda. Teď jsem to málem nestihla, říká Auriel. Ale já jsem paty. Alias Auriel, umělá inteligence, která tě tady doprovází svými nekonečnými komentáři. Ne. Takže a v téhle hře nějak jako nastavuješ jako gravitaci, nebo? No v podstatě to hlavní, co v téhle hře, jakoby ten hlavní mechanismus, je tohle to otáčení té gravitace, nebo otáčení těch map. A v podstatě ta hra před tebe klade sérii lokací, sérii těchto z těch map, kde musíš vyzbírat takový růžový koule, nebo kolečka. To jsou takzvaný self-burny, což jsou takový zhluky nanobotů, který opravují loď Enderu, se kterou jste tam ztroskotali na začátku. Jo, tak protože jste příběh, lidi no, má to příběh, protože vy jste posádka, tedy společně, hlavní hrdina téhle hry nemluví, je to nosič kafe, na začátku nemluví. Rádoby YouTube. Je to rádoby YouTube, možná ten by se jim chtěl stát a proto je obklopen ostatními členy té posádky, kterou ano, dobře, dubovali YouTubeři. No a v podstatě jde teda o to, že ty se musíš postarat o opravu té lodi tím, okay, že se sbíráš ty self-burny. Ty jednotlivé mapy jsou udělané jako challenge, vy to tolik nevidíte, protože tam máme mapu, ale já ji takhle odkliknu mapu, kameru. Mapu tam mám. Tady to vidíte vpravo nahoře, ubíhá čas a zároveň je tam signalizováno, kolik těch self-burnů si na té mapě vyzbírá. To jasně signalizuje
to, že prostě ta hra cílí i na takovýto jako masterování těch map, challengeování map. Možná nějaký, když těm utíká čas, tak rozhodně, nějaký speedrun. Rozhodně nic jako nic nepromíní ta hra. A fakticky... Chtěl to i krtečku. Tak já si to otočím tady, já nebudu tam trapčit. Nebo si neotočím se tady, já potřebuji... Musíš trapčit. Já potřebuji tady. No prostě potřebuji vždycky vyzbírat aspoň jeden, já se chci samozřejmě dostat pryč. A ono to jako není tak úplně... War 1000 říká, že to dohrál za 3 hodiny. A že to za 3 hodiny to dohrál? Že to má strašný dubbing. Možná tenhle level dohrál za 3 hodiny. Kdo ví? Tady nemám ti přinést kafe, že by se uklidnil toho, protože já cítím tady už jsi jako zatím naštváním, teď už je jenom takový ten tichá nenávist. Víš, možná. Co je úplně nejhorší na té hře? Že ty jako často víš, co přesně musíš udělat, ale nejsi schopen. Tady třeba jde vyzbírat jeden self-band tak, že jako jednou ze 100 pokusů se ti podaří vyskočit na tuhle plošinu a zároveň se odrazíš od téhle plošiny a vymrští ti to nahoru, jakoby. Okej. Okay. To je ten, jo, takhle nějak. A takhle bys tam doskočil k tamto, na tý věci. No, jenom, že to prostě... No, už tady přepadá otázka, jestli náhodou to není těžký na ovládání, když ta postava vlastně dělá trochu něco jiného, než ty chceš. Neřekl bych, že to je těžký nahorání, jako neměl jsem problém s tím, že by to bylo neresponzivní, nebo že bych jako prostě se, no pytle už, ztrácel jako tím ovládáním, ne? Samozřejmě uděláme tuhle. Já už háže klacky do huby. No, už jsem skoro byl, no prdele. Pardon, já budu sprostej, ale jako upřímně, kdo by nebyl sprostej na hru, která je tak strašně těžká. Ale nic mi neříká, ne, já to znám z toho tam, Super Meat Boye, že jo? Teďka tam povídej a já tady budu prostě se snažit aspoň ten jeden self, aby jsme se posunuli dál. Tak Marden tady říká, že jestli to dubovali youtubeři, tak že o to nemá zájem. Jak by si ještě zhodnotil kvalitu dubbingu? Kvalita dubbingu je dle mýho anglická lepší. Má jako... Asi ty lidi jsou prostě víc vymluvený. Ten anglický dubbing dělali a obsarali angličtí youtubeři, že to, aspoň co já vím. No oni to byli nějaký jako amatér. Já fakt tuhle mapu chci udělat, já potřebuji ten jeden self-burn, jako, aby jsme se... Teď hrajeme zatím jenom 9 minut. jenom šestinu. To je v pohodě. Ukážeme třeba 3. Je to těžké jako Dark Souls? Jo, je to takový Dark Souls, akorát... plošinovce do pytle. No, krteček. Myslím si, že Zdeňkovi budete muset poslat krtečky. Z téhle doby. Zkusím tady. Odpočinout si od toho. Mě by zajímalo, jak to potom vyřešíš tam zatím. Nijak, pak se prostě vrátí zpátky, že jo. A máš self-burn, hotovo. No, já jsem se zatím zubem. Se nedá přeskočit. No právě, že to musíš dělat tady, tak? Jo, takhle. A zase skočit tam. A pak zase skočit, no. Okej. Okay. Jinak tady jsme, já nevím, to myslím druhý svět, tohle to myslím, to je... To je druhý svět. Jo. No, taky nejde. Která je jakoby takováhle džungle. A pak je tam knihovna, pak je tam poušť, pak je tam město. Jo, je tam jakoby těch lokací hned. Třeba tohle jako je prostě věc, která ne vždycky úplně funguje podle mý představy. Tam každý z těch světů má nějaký jiný herní mechanismy v sobě, nebo nějaký jiný typ hádanek. Víceméně jo, a navíc taky ta hra přichází s jakoby postupným objevováním určitých prvků, určitých mechanismů, který známe z ostatních plošinovek. Jako je třeba wall jump. Včera jsem se o tom bavil s Filipem, když jsem začal ještě hrát večer, jsem chtěl chvíli Black Hole recenzovat, nebo chvíli prostě ještě hrát na tu recenzi. Tak jsem říkal, Filipe, fakt škoda, že to není wall jump. A Filip mi říkal, ale počkej, wall jump tam je. Normálně tam je, ale až v nějakým jako čtvrtým, pátým světě se tam prostě objeví a jinak tam není dispozici. Hra je vyrobená v Game Makeru, tady koukám, kdo tam zmiňuje. Jo, celou. Což je sice pravda, ale oni to teda do značné míry vylepšovali. Tyjo, já prostě fakt mě jako mrzí, že jsme tady u tohohle z toho hloupýho levelu a já opravdu chci už pryč. To je ta hra, jakoby toho má... No jak to udělej. Já to vyzkouším. Zkus to. Já jsem to udělal, tak tě zabiju. To se mi líbilo. Tak. Zkus to. Já jsem to tam... Úplně nemám to ovládání v
krvi. Chci si trošku vrátit. Ale dostal jsem, hned, já vím, no, já vím. Já to chápu, Zeňku. Co s tím GameMakerem? No takže, GameMaker je sice, to na tom jakoby pozná, jsou to prostě takový jako čtverce, jsou to takový jako tajly, tím je to vyrobený. To je jako jasný, ale oni to opravdu upravili tak, že po grafické stránce, kdybys nevěděl nic o žádném GameMakeru, ať ti to prostě nepřijde nějak jako zvláštní, nějak jako divný, ta hra vypadá opravdu hezky, dobře se hraje a fakt má jako parametry hry, která vás pořádně naštve. Ne, má jakoby světový parametry, co děláš? Ale musíme to udělat. Ne, já odcházím, jdem do jiného levelu. Ale my potřebujeme ten Selvern odsud. Má zkrátka parametry jakoby klasických, normálních, velkých plošinovek, bez jakýhokoliv problémů. No. A navíc, čím se taky dneska Filip pochlubil, tak jim to umožňuje opravdu na jedno tlačítko zmáčknout v tom GameMakeru a vyrobit PS4 verzi a vyrobit Xboxovou verzi. A ty verze přijdou, budou oficiálně oznámený. Filip, tuším, dneska to psal na svůj Facebook, Twitter nebo někam tam, že jsou na cestě tyhle ty verze pro nový konzole, což je super. To určitě pomůže té hře v prodejích a podobně. No. Takže tak. Jak na to koukám, tak mi to přijde, že musí skočit přesně na jeden pixel a jako člověk, co prodal Super Meat Boye, tak tato hra se mi nelíbí. No Name to tak nějak jako vystihl. Tahle hra je hrozně náročná v tom, že po vás vyžaduje, abyste byli naprosto přesní. A nedávám v podstatě ani kousek k tomu, abyste udělali nějakou chybu. Což je samozřejmě do určitý míry kouzlo a to, co vlastně tě drží při té hře a drží tě při tom, abys to furt zkoušel, ale zároveň samozřejmě nastává už určitá frustrace. Tak a pojď už, no a pojď. Už to bylo kousek, no. Nějak ten level nemusíš vyzbírat všechny selverny, stačí ještě jenom jeden. No, stačí jeden, jenomže prostě ani to... Jenže tady už ten jeden taky není úplně... Nikdy nebývá úplně... Pytle, tohle... Tak bych to chtěl ubrat trochu zvuku, tak já ti počkám. Já můžu jít tady do nějakého optionu. Dobrý. Já jsem to ubral. Ukaž, tak já to tohle. Tak zase, teď já se odpočinu. Ale hlavně jako už by bylo fajn, kdybychom se dostali pryč odsud. To by bylo fajn, no. Já už opravdu jako potřebuju, no, že tady to prostě neskočí. Králík říká, kdy už začneme vysílat 1080, že o tom mluvíme rok, to spíš vy o tom mluvíte rok, my prostě v 1080 vysílat nebudeme. Leda přednatočený věci bychom mohli dělat v 1080, to děláme, ale ostatně. Třeba indikaci ne. Dobře, indikaci zatím. Ale jinak jo. Ach jo. Potřebujeme jeden jediný silver. Nějak ta kytka tě nesní, že ne? Ne, to tě. No, to si byl možná fus. Rychlejší. Je! No, ne. A co já, ten třetí self-bear tam? No, to ani člověče, ten až budeš nahoře. Ale fakt je ten, že jako prostě tohle se mi třeba povedlo jako udělat náhodou. Mm-hmm. Ale opravdu jako, když už jsem to chtěl udělat znovu, tak už se mi to nepovedlo. Já ten self-bear mám. Ale prostě už jsem to nedokázal nikdy udělat po druhý. Problém téhle hry je, že když musíš vždycky sebrat co nejvíce self-bernu najednou, že to není, že vezmeš jeden, uložíš pozici a jdeš pro další, že jo? Tak no. Na druhou stranu ale existuje určitá možnost, jak to trošku podvíst malinko. A to, že v jednom průchodu vyzbíráš třeba dva, uh-huh. A pak v tom třetím se zaměříš jenom na ten jeden. Uh-huh. A to se ti přidá k tomu počtu, jo? Já myslím, že se ti vlastně... No, to je vlastně na druhou stranu možná, člověče, ne? Tak to ještě nás to... A teď zpátky. A to je to nejhorší, co může být. Ne, tohle je dobrý, tady už budeš jenom trochu chodit, jo? Tam máš tři políčka. A jo, tam se to... Ani nedutej, jo. Yes! Dokázali jsme. Acha, tady a teď se zabiju. Tak jo, tak to bychom měli. Vy? Tak, jeden jsme dali, výborně. Tak, co teď? Teď pokračujeme dál. Teď jdem zachránit youtubera. Teď jdem zachránit Atyho. Atyho, a ty je youtuber. A ty je youtuber, který tady takhle visí. Dokonce vypadá jako Aty. Jo. Fakt? Asi jo? Ne. Ale asi jo. Dabuje ho. A my musíme udělat to, aby jsme ho stáhli jako dolů k tomuhle tomu. A pak kladkou to jako přešmykli to lano. Ale ne Atyho. Baty nám tady radí, ať jdem vlevo, že to je jednodušší, ale my už víme, my už to máme. Baty plus. Prosím tě, hele, ty mi tady radíš ve hře a ještě mi radíš na chatu. Baty je prostě
nepotentní, ani scientní. Omniprezentní. Tak. Tady člověče, já jsem to hele taky už i dělal pak, jak jsem byl zoufalej, tak jsem to, jako jsem si čekal na ten zvuk, že jo, nejenom jako na ten... Ting, ting. Tak, ting, a teď jdem. Ting, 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 ting. Tak. A teď, tohle jste hodně vtipný. Tady třeba se ti zdá, jako, jak bys ho chtěl vzít. No, jenomže tohle, ty vole. No ale dobrý, to dáme. Tohle je brutální, ale dáme to, ale já ti to ukážu. Ale. Ne, počkej, tohle ne, musím přeskočit to tady. Naštěstí tady v této mapě jsou checkpointy, aha. Protože tyhle ty příběhy, kde jakoby odhaluješ toho nějakého youtubera, aha. tak je to udělaný tímhle... Ne? Ale jo, dobrý. Zkušená. Ale jo, tak jako prostě tudy je to opravdu na zkoušení, jo. Ale to půjde prostě. Tuhle, hele, jako upřímně, tuhle si jako pamatuju úplně fakt jako hodně. No, teď jo, takhle. Hej. Ne, ale musíš přejít na druhou stranu, víš? Ty kuby. Tam pak by tě to zabilo. Jinak někdo se tam taky ptal, proč to jsem nehrál já, a to je přesně tenhle důvod. Mě ten Super Meat Boy stačil na rageování. Na rageování. Nedramatizuj to. Ježi Kriste. Tak. Máme další checkpoint. Výborně. A jdeme, jo. Tohle je fakt úplně nechutná prostě mapa. Dialgon se ptá, proč jel Jarda do Paříže? Oh. Můžeme to říct? Můžeme, no. Jarda jel dělat rozhovory k Mortal Kombatu. Tak, ale ne do Paříže, ale do Anglie. No ale jede přes Paříž. No, minimálně přes ní letí. Možná jede do Paříže. Počkáte, kam ten Jarda vlastně jel, když je napsal do Paříže. Ne. Tak, a teďka jsem říkal, jo, vyhrál jsem, ježiš, to tady je do pytle, ale dobrý, umřel jsem. Takže tak to, dobrý. Jo, takhle to jsem říkal, ne. Protože ta hra je po každý jako něčím ještě pošle jako do větších srágor, než si předtím byl. Hodně budeš... Jako je to záležitost pro masochisty, úplně neskutečná, jo, jako. Ale tak masochistů je spousta. Zvlášť herních masochistů. Tak, a teďka už si nepamatuju, co tady musím udělat. Jo, dobrý, tak, tady vezmu tohle. A, tak, super, save, game. A jdeme tudy. A jdeme tudy, a tudy. A... Ne, jo. No, tak tohle ne, no, ale nevadí. Tak. Budeme hrát Gregu, ptá se 353 a třeba 351, já mu říkám, že Gregu jsme už dokonce hráli, dokonce jsme ho recenzovali a máme pro vás připravenou soutěž. Tak, už máme oba self-burny na tým mapě. Tak, a teď už přijde ta akorát eskapáda, musím zase přijít na to, jak se tady dělalo, už asi vím. Save Aty. Aby jsme tady zachránili pana Aty. Bring back our Aty. Tady musíme to dělat dolů. A teďka přemýšlím, je to tudy, myslím. Pepsiken se ptá, co se City Skylines, a já říkám City Skylines. Počkej, přemýšlím. Čas. Všichni ho máme. I City Skylines má čas. Jo, nezapomněli jsme na něj. Jasně, už vím. To je takový tady to zeskává. Ale nedělá se ti blbě z toho, jak se ti otáčí to prostředí? Ne. Já jsem se s tím taky neměl problém, hromidlo, ale zjevně ano. Tady potřebuji skočit, aby mi to odpálilo. Tak. Teďka musíme tady udělat tohle, skočit sem. A teďka posouváme Atyho. Kladkostroje. V tuhle chvíli. Tady jsme posunuli a tyho, vidíš, tady už je Aty. A teďka musíme udělat... Ještě to předsvaknout. Tak, a teďka, já úplně teďka budu si se vzpomenout, jak se to přesně dělalo, ale musím tady musím spadnout, ono teďka pojede, tady to musím otočit, tady to musím udělat a musím tady doskákat. Bacha, ať nezabiješ Atyho. Musím doskákat sem, no, sem. Už je mrtvej. Dokázal jsem to. Ty jsi to stihl? Yes. Pěkný. No, nic moc lehkého to není, teda upřímně. Tak, jdeme za Atym, on nám tady něco poví. Můžete si klidně poslechnout ten dubbing trochu. Jestli jsme ho nestrumili příliš mnoho. Snad ne. No. Tak, jinak Aty měl problém, já nevím, jestli tam bylo slyšet, ale Aty měl problém se svým oblekem. Nemohl se vymočit ani vykadit. Ta hra je plná takových malých vtípků a většinou v tom právě figuruje Zuzka, Baty. Ty. Je to takový jako...
Mít trochu humor. Tak no, trochu humor. No nicméně, my jsme skončili tady s panem Atym, takže vylezeme ven a už se nám teď v tuhle chvíli otevřel průchod do další superdimenze. Kde si s tebou chce promluvit Selassie? Selassie ho myslím teďka můžeme nechat bejt. A máme tady otvor do další dimenze. Je třeba trochu škoda, že jsme tady neukázali, to pak můžeme ukázat. Třeba my se s panem Kitkou, tady na týhle příští, tam zrovna někdo psal tam v chatu, že tam skončil, my si s panem Kitkou. A to jde udělat, to na tom není těžký. Tak tam jsme se odevřeli, tam si případně můžeme vzít ten. Můžeme si případně vzít další černou skřínku, což je taky věc, která je rozesetá po téhle mapě, nebo po té hře. Jsou tam černé skřínky, kdy Auriel, tedy ta Cortana, tedy Zuzka, Baty a tak dále, tak si obnovuje zpátky svoji inteligenci, vzpomínky, aby mohla podat nějaké dohlášení a pomoct té posádce. A to sbírat můžeš i nemusíš. Ale je to pěkný, je to fajn. Pro ten postup další je to samozřejmě nutný, abyste opravovali tu loď. Host 677 se na nás ptá, jestli známe všechny český youtubery, co se ve hře vyskytují. Já musím říct, že ne. Dokonce znám jenom jednoho. A je tam i jeden slovenský. Teda. To je tady ten Selassie. Není to jenom česká záležitost, nevím. Jo, teďka vlastně bude Kytka. Když tady máme tu... Batin a Chetu, jestli tam pořád ještě je, tak by nám mohla říct, kdo dabuje Slováka v angličtině, jestli si na to našli Skota nebo taky někoho jako s přízvukem silným. Hele, Kytka. Tak, pan Květina, všechno spočívá v tom, že jsem to udělal ani nevím jak. Aha. A moc si to nepamatuju. Tak to ti bude dobře teď určitě. Ale musíme na něj schodit jako kvádr, ale dobře. Já teď musím jenom se zase dostat do toho, abych se rozpomenul. Protože několikrát musíš otočit tu celou mapu, aby se dostal k tomu kvádru jednou. Tak. No. Darkest Dungeons recenzovat nebudeme. Hardline a Bloodborne v redakci zatím nemáme. V tenhle moment. GTA heisty samozřejmě budou. A jestli bychom brali... Crash Bandicoota se stejnou grafikou v herním provedení jako Black Hole, tedy s rebusy. Já už to pamatuju, mě už se to všechno vrací. Jak tam proskočí? Mám nával, no uvidíš. Mě už se to vrací, teď to zmizí. Za chvilku. Prakám. No, pytle. Už se všechno vrací. Ne! Ha, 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 blach, blach, blach. Otázka na Zdeňka, kterou teď nepřečtu, ale určitě si ji přečtu v ruční čtečce. Máme čtečku, jako ruční čtečku. No jo, problém, mi to totiž uteklo tam a nechci ti šahat do hry, abych si zpřístupnil. Chat. Nesoudili se s Ubisoftem, že si vzali art style z Raymana? To je jiný art style tohle. Jestli myslíš ten z Origins, tak tohle je to pytle už, ale kruci. Zdeňku, soustřeď se, prosím tě. No tak je jako docela dobrý, že ta hra je prostě jako načasovaná, jako, že když, jako ne, když děláš to, co přesně výváři chtějí, abys dělal, tak jako nemusíš nikde čekat, nemusíš nic prostě dělat, všechno na sebe jako navazuje, všechno do sebe zapadá. Ale blbý je, že ne vždycky se to úplně povede. Tak, tady dáme tohle. Teďka potřebuju skočit, tuším. Tady, ano. Tady spadne první. Půl ho dolů, jo, jasně. Tady to otočíme, tady to skočí tady. Tak se vydrápem nahoru a budu se sprintovat. Plně jak, no. Jak monstrozně. Slováka dobuje pryt. Počkej, nějak tady budu se sprintovat. Baty prozradila. Nějak tady budu muset sprintovat kvůli něčemu. Jo, já už možná vím, tady musíme tohle otočit. A teď sprintujeme, aby jsme se dostali tady. Tak. Super. Teď otočím. Neotočím. Pacha, byť tam nezabili nějaký. Tady to stáhnu dolů, jasně, už se blížíme, ale teď zase nevím kam. Jo, už vím. Tady potřebuju, tady. Uf, dobrý. Čumíš, viď? Já taky. Tak, teď se musíme tudy musím vrátit. Já jsem si měl úplně jistý. To jsem možná pokazil. Teď jsem to myslím pokazil, kruci. Ale zkusíme to udělat ještě jedno. Ne, jsi jiný místě. Ne, to je v pořádku. Jo, vlastně ne, je to jiný místo, máš pravdu. To je jiný, tady musím zpátky, jasně.
Takže celý znovu. Já vidím, že tady jako navazuje, jo? Že jako nemusím čekat. Ale jo, hele, tak prostě ta hra potřebuje, abyste jí jako ovládli, abyste se to zapamatovali. To je prostě gro. A fakt je ten, že já už jsem prostě dál a tohle už se mi trochu vypařilo z hlavy. Nevadí. Host 582 se ptá, jak dlouho ti trvalo, než jsi na tohle přišel. Tohle? Mhm. No, strašně dlouho. Jako, já prostě to nedokážu jako vyčíslit. Fakt hrozně dlouho. Jo, tady s tím nesmím hnout, tady to je kruciální. Tamhle nesmíš hnout. Tomuhle se musím pak vyhnout. Dobře. Jo. Baty má pro nás nějaký ten typ, ale říkají, ať nám to neříká. To je v pohodě. Sleduj tady hru. Ty víš, jak na to, sám na to přijdeš. Tak já už jsem na to přišel, já už to mám dokončený. Sám na to přijdeš znovu. Tak a teďka na to nesmím šlápnout. No musíš, teď jsi tím prošel. Ne, teďka jsem dobře, teďka... Jsi si jistý, že jsi dobře? Ne, co teď? Musíš to stáhnout, aby si na to mohl vyskočit a tam budeš chodit tamhle nahoře. Tam tě ta hra vede. No jo, to je v pořádku. To jo, ale teď přemýšlím, počkej, já jsem říkal... Protože ty jsi tohle sundal, aby se ti tohle posunulo a mohl si na to skočit. Jinak si na to nemohl skočit. Jasně. A teďka musím možná. Jo, teďka je to ano, takhle. Teďka to stáhnu, dostanu se sem, ano, a teď musím tohle projít. No. Tak se podíváme, jak to funguje. A je to... No jenom se přejdeš. Vypadá to, že jenom přejdeš. Přejdu tady a pak... A pak půjdeš pokračovat. Jasně. Mm-hmm. Tak. A co teď? A teďka už jsme skoro u cíle, bych řekl. Teďka musíme zeskočit sem. To nic neřeší, proč tady jsme mohli být. A jo, vlastně, já jsem... No jo. To je ono. Já se potřebuji dostat spíš tamhle. Já potřebuji se dostat nahoru, že jo? To jsem na stih, takže celý znovu. Super. Nevadí. Bože ty vole. Ta hra má super soundtrack, to se třeba musí nechat, to se mi docela jako zamlouvá. Kolik těch světů tam je, říkáš? Je to 6, tuším, nechci mystifikovat. Okay. Ale myslím, kolik je levelů v těch světech? V každém je podle mě tak, ty, já to nemám spočítaný, ale hádám kolem 10 jich je vždycky. Mm-hmm. Já to dělám dobře, jestli jsme zkoušeli. Ugátor říká, tak, že když na to tak kouká, tak respekt před těma, co tu hru dokončí, když ty levely vypadají takhle. Ty první levely jsou o něco jednodušší, ale ne o moc málo. Jako ta obtížnost stoupá, nebo se objeví v podstatě v prvních asi 5 levelech, už je to náročný. Už jako, ale víš co, náročný, alespoň tě to jako naučí to myšlení, které potřebuješ na tuhle hru mít. Určitě není pro každýho. Sama ta hra hned v titulcích na začátku říká, že to je hardcore plošinovka. Jako, že to je jedno z prvních slov, který se na té obrazovce objeví. Já jsem vůl a nepamatuju si, co teď, ale já myslím, že teď máme jako správně nějak otočený. Ale my tady potřebujeme se dostat a hodit na tu kytku. Musíme hodit ten poslední shooter, Ten shooter byl tam dole, takhle jsem ho viděl, ale... Už to lidé dohráli, ale není hodně, je to výzva, no to je pravda, no. Ale já fakt budem přemýšlím, co teď? Baty, co teď? No tam dole je ten shooter jeden, ale já nevím, jak se k němu dostat. Já možná zkusí dolů a zkusí... Já už asi vím a my musíme skočit. Tady je ten shooter, který je tady. Ale ten musíš posunout... Jo, já vím, tak jak. Tam je totiž jedna věc, která to blokuje, takže tohle musíš se Teď se vlastně musím vrátit zpátky, ale to je blbost. Proč by se sem dostal? Chodil tudy. No protože jsme si zase posunuli tohle, ale... Ale to jsme si posunuli před tím prvním... Já už to nepamatuju. Tak... Tady musím proskočit. Zkus tím, no jo, ale... Myslím. A proč ne proskočit tady? Aha, proč tam je... Tady musím proskočit, tady se musím dostat. Asi. Ne, já, ty musíš proskočit tudy. To je blbost, ne, tím no, se posuneš. Ne, tyhle musíš mít ven. Ale to je tu, že jsem přišel. No, ne, tohle musí být tady. Jdi od začátku zleva. Jakože mám teďka jít takhle zase... Tak se vrať na začátek. Zase zpátky. Jo, a vlastně jo, a teďka znovu vlastně musím jít, jo. Teďka znovu a dostanu se už někam k tý... Jo, jasně. Aha, už se za chvíli se to otevře. Jo, a jo, tady musím... To je vlastně tato. Jo, dobrý, tak ještě jednou. To jsou nervy, tady říká Fremen.
Dialgon se ptá Baty, jestli si lidi na tu obtížnost hry stěžovali. To mi přijde jako stěžovat si na obtížnost Super Meat Boye. No, prostě ta hra, kvůli který si to složitá. Ta obtížnost je to, kvůli čemu si tu hru pořizuješ. Ta hra je tady prostě o to, aby se si naučil, že jo? Tak, máme první věc. Mirdam 55 říká, že to je vtipný, když ví jak na to, a teď tě sleduje, jak si s tím lámeš hlavu. No ale říkám, já jsem... A ty říkáš, že to už prostě jako je, akorát jakoby, fakt si to jako úplně nepamatuju, jako snad nemusím nic nikomu dokazovat, že jsem tady byl, ale... Jasně, teďka to prostě, teďka jsi tam pohejbal s těma. Tímhle, tohle se posunu dolů, no, jo. No nějak se to prostě tady pohejbalo a teďka vlastně akorát se vrátím zpátky a půjdu to celý znovu. Mm-hmm. Myslím si, že to tak je. Jedna z těch věcí, co se mi na té hře strašně líbilo, už nejen z, jako z té první verze před nějakým tím půl rokem, ale i z toho, co jsem tady na to Zdeňka koukal, je ten level design, který je světová úroveň prostě. To je tak dobře navrhnutý úrovně, tak plný takových fíglů a jo, že to není fakt, není to odfláklý a není to jenom taková ta česká kvalita, ta Albert quality, no. Že to je fakt dobrý. To se mi na té hře líbí, to, že neodpouští a je totálně těžká, to už je něco jiného. Gratuluju. Zabili jsem pana Kytku. A máš tady nějakou věc. Ano, já teďka se nemůžu líbat, protože teďka se mnou mluví Aurel. Cítíš se teď lépe? Máme součástku, ale zařvala přitom Kytka. Ano, prostě jsme vegetariáni, takže jíme Kytky. Tak, máme součástku. Nesnášíme je. Se teda vrátíme? Já přemýšlím, že se teďka vrátit zpátky, aby jsem nezemřel. Jo, už to vidím tady. Uf. Tak. Tada. Yes. No ale někde to fakt teda jako síla. Tak se mnou mluvit celasí, ale už se nikde znovu odevřel ten svět, ne? Kytku podobající se kupřivě. Tak furt se mnou chce mluvit celasí. Uděláme někdy vidcast o studiu Pterodon. No. Ne, ale, ne, můžeme udělat o Pterodonu, ale teď máme s Tomášem dohodnutý strašně zajímavý vidcast. A bude na ní čas nejspíš příští týden, protože Tomáš je teď na lyžích, co já vím. Ale, to bude boží, stěžte se na příští úterý nebo nějaký jiný den, to ještě uvidíme. Tak, a teď aktivujeme další entitu, což jsou jakoby ty jednotlivý světy. Goaldi. No. Spacha na ní. Ono v podstatě v téhle hře, vy jste nestořkotali na planetě, ale na entitě. Hmm. A ta otevírá jakoby jenom cesty do dalších světů. No totiž v té černé díře to není jednoduché. Přesně tak, tam to vůbec není jednoduché, to je jako český Interstellar. No a teď jsme ve třetím světě. Sakra. Ve třetí lokaci. Sakra, celý to vyřeší láska. V podstatě jo. A tady už začíná být fakt brutálně těžký, protože tady budou lasery, jsou tady zrcadla, od kterých se ty lasery obracej. Mm-hmm. Máš tady EMP, takovou rukavici, kterou odpaluješ nějaký zařízení, vždycky na čas ho vyřadí z provozu. Mm-hmm. A jako opravdu ta hra doteď byla těžká a teď už začíná být fakt jako super těžká. Souhlasím. Jo, prostě to je úplně jako, to je fakt totální jako psycho. Takže máš vždycky nějaký jako hub, ze kterého chodíš. Tak, je to takovýhle jako open world. Navíc, ty se můžeš teleportovat, naprosto svobodně se můžeš teleportovat po těch jednotlivých lokacích, jo, pak přímo k té Endeře, to je ta loď, kde ji jakoby opravuješ, jo, postupně, a pak tady jsou ty jednotlivé lokace, pak dál si jednou si nahoře, pak věčná žízeň, to je ta poušť, a tam jsem někde teď v tuhle chvíli, za hranicí prázdnoty jsem ještě nedošel, ale je to fakt těžký. To by asi to nej... finále. Máš tam nějaký oblíbený level, který bys nám chtěl ukázat? Člověče, já si asi jako nepamatuju názvem, já si jako pamatuju, otiskli se mi do rukou, do mozku a podobně. Hele, ukaž každopádně první level z tohohle, on není tak těžký, ale je těžký, ale není tak těžký, takže to mě docela zajímá. Tak jsem zvědav, jestli to není nějaký, který třeba jsem třeba hrál. Já ti ho pak třeba zkusím vyrobit. To správně? Jo, normálně pokračuju tady do té tmy. To je nějaký cinematics. Jinak Baty říká, že tenhle rok už pracujeme na další hře, takže od Fiala Softu se můžeme těšit i na nějaký dopyt. Vydrž, já jen tady překlikám, dobrý, když jsem tady viděl tohle. No, pytle, já mám špatnou zprávu. Proč? Já se bojím, že vím, co to bude.
Tam jsou takový lasery. No. A tohle ještě jedno. Tohle je strašně starodávná a neznámá technologie. Strašně starodávná a neznámá technologie. Musím říct, že když jsem poslouchal ten anglický dubbing, tak jako mě ta anglická ohryhal mě štvala. No, jako upřímně, mě štve i ta česká. Mě už se o Zostacinkovi i zdá normálně. Utíkej, utíkej, přestávej! Skoč, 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 rychle! Teď se to ale nestihlo! A tak, takže jako, ano. Ale už mám okavici. Odpověď je ano. Čím dělám rukavici? Má X-kem. Ne. Telegram. Jo, aha, tak jo, jasně. No a teďka jako mi načas to vyřadíš, takže pokračuj. Nemůžu tady přijít. Jo, neočekávané restarty. Nevíš, jaké to je. Kompilovat při resetu jádro je trpení tolik nudných řádků. Ping. Aha. Tvůj. Chápu, já to X-ko mám daný na jinou plošinku. Tak, a teďka on tady bude opravovat tohle, ty musíš nosit server, ne? Takže pokračuj doprava. No, víš, on teďka asi bude povídat něco. A tady jsou ty jednotlivé lokace zase takhle, jo? Že vy jste dorazili na nějakou entitu, kde je cosi už pokročilýho. Jsou tady nějaký elektrický obvody, jak už jsem říkal, ty lasery, různý udělátka. No, Zuzko, nezlob se na mě, ale prostě, když v té hře furt povídáš něco. A když tu hru hraju do zemdlení už x dní. Jeremy říká, že ta volba úrovní je očividně inspirovaná Commanderem Keenem. To bych netvrdil, myslím si, že to je... Jako určitě s tím nepřišel Commander Keen a myslím si, že to není ani jako nějaký něco, podle čeho bych to představoval. Měl ten svět v Commander Keenovi vypadat trochu jinak. Tak ukáž, no. Ona se jmenuje takhle, ještě si s tebe dělá takovouhle prdel, jo? Ona se jmenuje rozehřívačka. Ale jako než jsem vymyslel na to, jak to udělat, tak mi trvalo asi půl hodiny. To je v pohodě. Máme, hele, máme ještě 20 minut. Ještě tak... Ne, to není ono, naštěstí. Jo, počkej, to vlastně není ono. To je rozehřívačka. To je rozehřívačka, ale jdeš blbě, no, ale to nevadí. Ty seš blbě. To nevadí. Nic nevyzkouším. Na to přijdeš. OK. Tak tudy ne, chlapci a děvčata, já vím. Neraď. Jaký jsou to požadavky? Ptá se Ondra. No hele, já jsem se včera bavil s Filipem Kraucherem právě o těch jako různých, dobře, o těch různých věcech, stačí. Ne. Klidně stačí. Ne, pokraču ne, dál. Ne. A jakoby ano, ty požadavky, tyhle z té základní verze, no jenom vyskoč nahoru, tam stačilo. No, dobře, to už je jedno. To už teď vlastně ne, to ne, tady. Ty jak jsem vzal tenhle, vzal jsem ho vůbec? No a abych dokončil myšlenku, tak jakoby požadavky té hry rozhodně nejsou malý, to je jako ani náhodou. Ale fakt je ten, no to mi říkal Filip, že nějaká aktualizace Game Makeru, kterou vyrobili jenom speciálně jako kvůli Black Holeu, aby prostě jako dobře prezentovali Game Maker a ta hra prej běží najednou o 80% rychleji. Fakt jo. No jako úplně nikdo nechápe. Takže v nějakým dalším updateu nebo v nějakým prostě v nějaký nový verzi. To stačí jeden, klidně. Já jsem chtěl ten druhý. Už ho ti vypadně, pojď dál. Tam, máme! Tam je tam ta lepší. Tam je tam ta lepší. Tak jo. Rozehřívačka. No. Dobře. No, jinak a Ronaldus říká, že tohle je víc na přemýšlení a masňák na reflexy, s tím úplně také nesouhlasím. Myslím si, že tohle je o těch reflexech taky docela taky, dost. No, ačkoliv se to nezdá, tak je to, jsou tam, do pytle, jsou tam jak jako, logický hádanky nebo úkoly, tak jsou tam i tyhle pohybový. Pokračuj furt doleva? Ne, už to zabil. Ty pokračuj doleva. Ne, je to špatně. Jo, pokračuj dej nahoru. Já už nemůžu. Já musím skočit zpátky. No jasně. Trošku. Dobře. Já vím, jo, na novou sekvenci máme. Teď. Do pytle! Běž až za tím papra. Já vím, ale on došáhne dál. Četaj se a on bude vracet. No i to stihne. Ale já nemám... Ne, vlastně ne, musíš před ním. Musíš před ním a pak tady musíš vyskočit tady. Ale já se až tam bude. Já tam musím. Nejsem. Fakt, věř mi. To já ti věřím, ale já si musím udělat tohle. No, ale to musí prostě stihnout. Až se já půjdu na tuhle stranu. OK. Já se nepřeskočím. Jo, tady ty to je. Pak se skryje. Šup, zpátky na tuhle.
A už, už měl být dávno tady, jo. Mami! Ne, ne, jde. Jsi tady? A, tak jo, tak. Tak. Na pytle. Tak, tak se počkáme. Na obnovení. Takže to je nejmůj reflexe. Já vím, jsem měla měl být. To je masakr, viď? Tenhle level jsem nesnášel. Do pytle! Do Bernu jsem mazal pryč, říká Vojta 14. No jo, je to tak. Hopla. A jednodušší si myslím, že je ten, do... že je ten druhý, je jednodušší. Tak jo, tak já to vyzkouším. A to běžím špatně už, jo. Ne? Tak. Rychlejší. Přesně. Ale teď jako nevím, jak tady nějak, udělat ten... Nějak, jsem zpátky, tak no. Jo, já tady prostě nemám moc času na to, abych si tady mohl... Mhm. Takže tam ten čas nakonec je, hele. Na to zkusit? Ne. Pit. Tak ještě tři životy. Ten ovladač tak jako smutně vrní v těch dlaních. Jako bych vraždil jeho rodinu svým umětelským skákáním. No ale tohle by mohl tam prominout. Já to dělám špatně, víš. A teďka úplně, úplně uzdi a vysko... A! Tam musí být úplně uzdi. Já vím. Já musím vyskočit ve správný čas. Na klávesnici je to nereálné. No, se to nedá hrát, že... Taky bych pochopitoval, že se do toho stavilo. Ale jako dá se to hrát na té klávesnici. Myslím si, že... Do pytle. Na gamepadu je to jednodušší, jak tady říká Baty, ale... Ty vole, já tam vždycky se zaseknu jak kripl. Já nechápu, jak to, je divný. A Romedlo, jinak mě ta hra baví, ale nechtěl bych jí recenzovat, protože bych u ní děsně rageoval, tak jako rageuje tady občas potichu, občas nahlas Zdeněk. Už je to pozdě, to pro mě Zdeněk. Já vím, no, cít. Jsem mrtvý. Ty vole, já jsem tam dostal, ty vole. Prostě dobře, no. Hele, Radek je zrovna říká, že to hraje jen na klávesnici a že by neměnil, takže to je celá š... Op! Pěkný. Op! Ne, já jsem takový debil. A jinak nebojte o GTAčku, nepřijdete, nechci tady zmiňovat takhle. Ne, GTAčko nikdy nebude, děti, nevídej to nikdy a hejsty nefungujou. Já jsem fakt nebude, lom čakám, čakám. Už je to pozdě. Ach jo. Ten moment, kdy víte, že už jste mrtví už po pár sekundách. Co a stejně to zkoušíte dál. Co už to umí dobře. Už jsem mrtvý. Ne, mrtvala. Ty vole, to ne. Dobrý, pokračuju, to bude srandička. Ty, jak se jmenuje tohle, to není rozehřívačka, to už je... Ty vole, nějaká, už, no, nebo... to tak nějak, no. Hop. A v tomhle momentu si sedíte, máte odevřený pivo. Normální uděláme lidi už dávno spíjej. Hezký večer u počítače, tak. Z Black Hole pouze. O, už jsem mrtvý. Super Meat Boye jsme měli dohranýho, tak proč ne tady? Už jsem mrtvý. Jseš mrtvý. No, zase jsem mrtvý. Už jsi mrtvý. Musíš si trefit tu plošinu tak, aby to odpálil hnedka na tu první. Zase jseš mrtvý. A vypadá to, že bys tady měl možná šanci, chlapečku. To je tak ale v řiti. Pardon. Hop. Tak a počkej, počkej. A blblbl. A teď teďka, zpátky, no. Jo, já... No už utíkej. To... Jo, to teda... A dost, a stačí. A hotovo. Ty vole, to je fakt jako tohle je prostě tak neskutečná hra, tyjo. Co kdyby si běžel těsně za tím papruskem? To je takový dobrý namáčel, no. Dej mi dveře, ježišmarja, tohle jsem dělal, tohle je mrcha. No tohle je hnus, tady musí prostě pod to dveře odevřít. Tady tyhle světla taky něco dělají. Oni aktivujou ty, aktivujou, tady musíš podmínit. Já vím, když jsem to hrál. Promiň. A už pojď zpátky. Ne! Víš, si pak dáme záchranu Selassie, takový ten klasický, to je pro mě taková jako signifikantní mise, ten útěk před tou lávou.
No dobře, dobře, dobře. No to už nevadí, no máme pojď zpátky aspoň jednu. Stačí jeden. Já bych dal to ještě tu takovou tu, jak musí, jo. A jak musíš. Dobře, dobře, dobře. A pojď zpátky, to zvládne. Počkej. Tam nemůžeš přes tohle. Ale já můžu udělat ten, tu rukavicí, ne? No tam musíš zastavit, no, ten paprsek, jinak se to tam tady nedostaneš, myslím. Oproti tomuhle vypadá i od Volotypes Odyssey jako dětská hračka. No, jako, ne no. Teda jako, jo, ale tady tohle to musíš tady odpát. No, ale dobře. Jako dobrý uvažování, chápu to. Jsem zapomněl tam na ten zrcadlo. Zrkadlo, jak by řekl Selassie. Aha, jo. Tak. Aha, tak zmátka si tlačítko. No, už nevadí, tam to znovu hopla. Dveře, že odevíráš, myslím, zpátky. Zavřou se, mysleně. No něco se tam stane. Hoši, ty jste se říkali, že to zabalil u té kytky. No to nemůžeš právě, že jo. Jsi přišel to nejlepší. Hopla! No, nevadí. Tak, nevadí, tak. Ještě jednou 50krát třeba uděláme to. Prostě neskončíme roku, to si pojít a neodejde. Tak, úplně. Hop, svítíme. No, nevadí, dáme po 51. A tohle přesně, takhle, když se nahrává. Znáte definici šílenství? Přesně, jmenuji se Black Hole. A neaktivoval jsi to. Víš co, tvoje máma není aktivovaná. Já vím, není. Co se snažil, ale není. Jo. No, jako není to to, co chci, ale okay. Skoro. No, víš co, máme jeden. Ale ten druhý se musí, fakt. Bych to musel otočit. Celý otočit a až jednou, no přesně. Ty mi rozumíš. No já ti rozumím, já tu byl. Selassieho, jo. No tak jo, tak klidně, tak ještě pojď zpátky, jasně. A dej teleport. A je to v té první, v tom první světě normálně triggerem doleva. Ještě. A je to tenhle nějaký takováhle láva a led, myslím. Ne, ten nesnáším. Láva a led je nejhorší. To je ono, dej láva a led. Ale dá se Selassie, ne? Ale. A co takové tu moji oblíbenou, tu ne, to v té uzavřené místnosti, tenhle, ze všech stran? Jo tohle, no to je jedno. Ale pěkný. Proč kluci nevyužili pořádně to obrácení? Obracení. Tak já, se na to podíváme. Na já teda nevím, jestli jsem to vysvětlil nějak jako správně, ale tady jde o to, že to otáčení tím světem není jako na tlačítku vůbec, to je ovlivněný těma ploškama. Ty plošky, které tady září u téhle kostky na začátku, ale fuck you. Tak ty ovlivňují to otáčení, to není na to žádný speciální tlačítko. Máš se vrát zpátky, máš byš rovně. Dobrý. Tohle je jednoduchý level. Ale pěkný. Mně se líbí ta kompaktnost jeho. Je hezký, jeho. No. Sbíráme všechny sviňuchy. Tak, neboj. Hle. Zpátky. Tak zpátky uvrčí do vál. Tak si dáme. Tak jeden, hop. No, pojď tak, hop, tak. Dolů, pojď. Bečkem, pust. Hop, dva. Hop, tak, výborně. Ty tady. Tak, dobrý. Hop. Tohle. To dobré bolet. Tak ujde tenhle první. Hop. Teď to samozřejmě jde, jo? Jedeme, hop, zkusíme ještě tenhle jsme nesebrali, třeba nám teď bude... Tahle hra je komplotem výrobců hardwareových ovladačů, abychom se konečně zbavili těch starých a koupili si nové. Člověk musí z hru zaplatit dvěmi věcmi, penězi a mentálním zdravím. Ne, ale jako já pociťuju sám na sobě, že když tu hru hraju, tak mi fakt švihá, jako fakt. Já prostě už se jako pak... Čáš si povídat sám se sebou. No o to ani nejde, jako to, že jako u toho nadávám a povídám sám se sebou, ale jako fakt už pak mě z toho švihá v hlavě. Já prostě nevím, jestli to je vůbec jako normální, ale je to jako peklo. No. Možná Baty by nám mohla říct něco o klinických studiích, který určitě si... Doprovázeli vývoj této hry. Až co, já udělám fuck it, protože já prostě nechci řešit ten zákeřný s tou hlavou. Tak já ho... Ty ho uděláš? Jo, já ho udělám. Tady tento je? No, právě ten. A teď chcípneš, jo. A jo, no. Takže asi tak. Ondra se ptá, jestli je demo k dostání na Steamu. Já myslím, že... Baty? Nevím. Ne.
A pak se to je jednoduchá, tahle ta je ta jednoduchá. Pak se pak vždycky dostaneš do takového tranzu, kdy jako ti prostě všechno ti jako jde a pak u posledního skočíš do lávy. Povídej. Je v redakci Jirka, nechci to zkusit? Nechce. Je tady, ale nechce. Já vím, že Jirkovou nechce. Jirkovou tvář ani nechcete vidět. Jo, Jirka dělá, že chce. Ne, nechce. Ale teď říkáš, že zase nechce, tak já už nevím. Já tomu Jirkovi vůbec nerozumím. To pytle. Fuck it, jdi zachránit celá si ho. Tohle jsme ukázali. Hele, prakticky jsme to splnili. Splnili a dřív už jsme to taky splnili. Teleportuj se. Ono v podstatě každá záchrana těch youtuberů, nebo každá záchrana toho člena té posádky je svým způsobem zábavná. Jako, nebo ty, který jsem teda tam měl. Takže levely taky baví. Takže ten jako, u těch před tou lávou jsem už říkal v indikaci, to bylo příšerný. No ale dá se to, oni to upravili, oni to museli upravit. Já si fakt myslím, že to... Že jste to upravili. A demo... Tohle to je u těch před lávou. Baty říká, že demo není. Ale že bude, takže jestli se díváte ze záznamu, tak se podívejte, zda už demo Black Hole na Steamu není náhodou, či naopak tohle je. Tohle to není ono. Já potřebuji něco úplně jiného. Do pytle, proč se mu furt lezu zpátky? Co chci, pokračovat. Tohle to není ono samozřejmě, já potřebuji... Láva, ale... Nikdy poblíž je černá skřínka. Ne, tak je to opravdu záchrana, ale hledá se se lasí. Tak. Že by se tak jmenal? Ale to je tohle. To není ta zábavná věc. No asi jo, ale musím se k tomu jako dostat. Jsi teď ve vodě. Jo, jasně, já potřebuji dva selberny a pak jo, aha, až pak teprve. Tak vydrž. Já tady vyzbírám dva sel. To byl takový něžnej, roztomilej začátek hry. Chceš tam aktivovat? Když jsi už u toho. Tady se dá něco aktivovat. Počkej, ale já hlavně přemýšlím, já potřebuji dva ty selberníčky. To aby si tamhle sepral nějakou... Ne, dobrý, já už vím, tady prostě, tady to stačí tohle vzít. Jo? Jo. Čekaj, tady tohle, takhle, stop. Tak. Stop, drop and roll. Tak, a teďka je to těžší, kdy musíš se odpálit. Trochu jinak to otočit, tak, tady se zaváme zpátky nahoru. Aby jsme se vyvezli tady lejtahem. Ono pak můžeš vybírat selberny tady jako vlevo. Dobře, Zdeňku, ty jsi bůh. Jsi úplnej Radek Friedrich Level. Příběh sekvence nelze hrát znova zatím. Ne! Takže možná se snažíš zbytečně. Možná bude až v těch challenge roomech. Který přijdou po vydání. Ne, to musí plnit znovu. Když to říká Baty. Prostě pak tam... Ta hra tě nenaučila, že Auriel má vždycky pravdu? Jo, to je pravda. To mi taky stačilo, děkuju. To se mi taky občas dá. A teďka ale tady potřebuju se dostat jako o tu jednu vejš, myslím, nebo nějaké... Zdeňkovi zajímavé sny. Jo, takhle. Jo. To jste vyřešil. No, vidíš. Tak. Aha. Teďka jsme se dostali tady, odevřeme tady to. Ne, tady musíme dát někde ty selberny někde musíme dát. No, tam byl nahoře, ne? No, to fakt nejde hrát znovu! Že by Baty opravdu nelhala? To fakt nejde hrát znovu. A já jsem chtěl. Já vím, že jsi chtěl, ale... Že novou nedáme, že jo? Ale víš, že a je nejzábavnější. Svět není o tom, že všechno, co chceš, dostaneš. Tady totiž, tady na tomhle místě odezdáš selberny. Mm-hmm. Tady to spadne. Čau. Chci se jasně. Tak jo. No, tak mu dáme nějakou... Jo, v pohodě. Třeba to, co se neudělal. Auriel je něco jako Cortana, no, právě. Ano. Tak mu tam něco dáme, no, dobře. Tak mu tady dáme teleport. Co takovou tu malou z těch kytek? Jo, ty máš tohle? Ne, to asi nevím. Tohle nedáme. To bych taky neudělal asi. Tak jenom prostě to dojde nakonec. Okay. Ne, já tě nevím. takovou tu maličkou od kytek, myslím druhý, třetí to je. Maličkou od kytek? Hm. Ačkej, jaká opustím level do výběru. Jirko, zpátky vzpátky. Ono to fakt nejde udělat. Dobře, tak nic, teleportujeme a říkáš s kytkama. Tohle. Jo? Čím se to ovládá? Hele, tímhle běháš. Máme tady pana profesionál. No jasně. Tímhle skáčeš. Ano. A sbíráš ty růžový machy. A nic jiného nepotřebuji. A jak mu se můžu podívat do těch stran? Když podržíš trigger, myslím pravej, a rozdílíš se levou páčkou, nebo tak nějak. A ukazuje ti to, jakým směrem máš ty růžový kuličky. Ale ty růžový kuličky musím sebrat. Jo, a růžový trny tě zabijej. Mm-hmm. A kytky ti nic nedělají. Aha, jasně. Aha, počkej. Tak jsem vyhrál, že?
Kytky mi nic nedělají. Jo. Kytky nic nedělají, ty jsou na pozadí. A teďka vyskákej přes tuhle nahoru, tady tak, dobrý. Ta kytka sokem dělá. Další. Tady je, tak. Tady vyskoč nahoru, to. A ne. Jo, to vyskočíš. Tak, to sundej. Tak, dobrý. A to je blbý. To nejde. No, tak musíš se to otočit. Otoč se to. A tam můžeš vyskočit tady, no, z téhle strany. Co teď? No, teď si tam posunu. Tak, na správný to místo. Otočíš tady. Tak, a teďka. Přes to dolů. Věřeš, že? Aha, tamhle. No, to je blbost, ne? Tam je. Jo. Jak tam dostaneš? No, já je mám všechny, ale nevím, jak jsem jim dostal tu poslední. Pomyslet. Musíš vyskočit na tuhle krabici, ale z tyhle pozice musíš stát na ní. Možná. Mhm. Tak bys tam mluvil španělsky, musíš vyskočit tady na tu krabici, stát na ní. Tu nejvyšší krabici musíš vyskočit, ale musíš na ní stát jako v téhle dimenzi. V té, jak jsem byl teďka. No, protože jinak jako neskočíš pro ten... Dobrý. Asi. No, jenže takhle... Jo, a teďka když to otočíš, teďka když to otočíš, co se stane? Nic, ale nic, jako ty musíš být tady. Jo a jo. Abys to nějak jako tam skočil, to znamená, že musíš tohle a si nějak... A když skočím na tohle, tak to se stane co? Tak to zase začne sevrat. Tak to posunu. Ty musíš nějak vyřešit, jak se dostat na tu krabici nahoru. Rozumím. Což je vlastně asi... Jo, teď to musíš začít schodit jenom trošku. Ještě malinko to musíš posunout. Dobrý. Už je to možná moc. Teďka to musíš zopakovat celý ten rituál tady. No, teď. To ani nedostane. Ale jo, dostane. Tady na tuhle stůl vyskočíš pravo, jasně. Až to zase dolů. Tak a teďka se dostat... Musíš jít úplně dolů a pak si to otočit. Říká Aterko. Taková relaxační hra. Ježiš, to je tak těžký, se vždycky zaseknu. Já jsem to nechal. A jak? Tady musí jít, můžu to zkusit. Já, no? Já mu jako, že... Jo, a teď... To nic neřeší. Jo, to vlastně a jo, teď vlastně to nic neřeší, do prdele. Teď jsem to úplně podělal, jo? Nebo ne? Houpačka. To. Myslím, že tenhle level dokazuje, že ta hra opravdu je i o reflexech. Teď jsem to ale vyštěl. Je. Dobře, tak to zkusíme takhle. Je, a teď si o ně přišel. No, jasně. No. Jo, když se zabiješ. A musíš znovu, no. Tak to je fajn. Cítím takový to hluboko zakořeněný, takový to jako... Moc fajn. No a teďka když to teda udělám jako, že si ji trošku stáhnu, no. Tak je to vlastně úplně... Tak si spolu... Jak jsem se tam dostal? Není. Kudy jsme se tam dostali? Jak jsem tam dolez? Nějak se to ještě musí využít to, že je tady ten obraceč té gravitace, že? Takže v jednu chvíli určitě ho musíš potřebovat použít. No jasně, jasně, ty totiž to přeskákáš takhle naopak. Teď jdi sem, dostaň se sem a obrať si to. Jirka má pravdu. Dobře, Jirka, ty vole, no tady nemáme. Prostě nemáme self-bear. Dobrý. Nikdo nic neřekl. Všichni jsme si to jenom mysleli, ale... Tak. Jasně. To víš, ty vole. Ne? No a možná z téhle krabice na to vyskočit. Jo, takhle, jasně. Takhle. Možná. Tada! Tak a ještě potřebujeme... Na všechno vyskočit. Existuje nějaká... Tenhle ten dole potřebujeme okolo. Nějaká odpověď. A je to. Ha! Level kompletní. Bacha, ti nechceš mrkev z toho. Dobře, no. Já budu tady. Šup. Už to zmáš. Skvělý. X-ko. A to je ono. Vulkánský vědecký počítač pomohl vyřešit tuto záhadu. Děkujeme vulkánskému vědeckému počítači. Jo. Máme jeho hodinu za sebou. Ještě dáme něco kousek nějaký. Pokračujeme. Jestli chceš. Jo, můžeme zkusit ještě tam nějaký ty level na konci. Případně vám můžeme ukázat tu loď. Tam vlastně se taky dá jít. Hmm.
Tak, tohle to je ta Endera, která tady ztroskotala. Já jsem možná nikdy nebyl vlevo, tak napadá. Vůbec nevím, co tady vlastně je, já jsem nějak neprozkoumával. Nějaký brouci. A to je, asi nic tady není. Tam bude Demo Half-Life 3. Demo Half-Life 3. Ale jenom pro Vitu. No, můžeme jít tady dovnitř. Nikdo nečekal. Jo, můžeme jít. Pro mě volá Steve Tyler s Aerosmith, musím to vzít. Tak, když volá Steve Tyler. Tak, tady jsme na lodi, na té Endeře. Hlavně bez spoilerů, říká Marden, kterému na téhle hře velice záleží už z jeho dřívější hlášek, jsem pochopil. Warp jádro. Bez tak, pochyby. Tak něco. Tady je Kofi jádro. A tady pak jsou kajuty jednotlivých těch youtuberů. Tak se můžeme podívat do těch dvou otevřených. No, on, ale v podstatě to hodí jakoby k němu a on je teďka v té lokaci v těch knihovnách. Nebo jakoby tady. Nuda. Doufal jsem, že to bude o něco šílenější. No jo, tak ještě se můžeme tady podívat, zkusit na nějaký... Co tady tam nahoře, tam, to bílý? Co se skrývá v těchto hub worldech? No, v těchto hubech jsou většinou rozsestý ty skřínky, kde Cortana, Auriel získává tu svoji paměť. Ale často je s nima musíš jako hejbat, šibovat a většinou jakoby s nima otočíš až někdy, když jsi třeba u posledního levelu, tak tam je někde ta ploše, která to otočí, pak se jakoby vrací zpátky. Tak je to taková jako takový hraní si ve hře. Jo, a je to jakoby podstatný pro ten další postup. Tak ještě poslední věc, asi jak je na tom Black Hole s příběhem? No, jako upřímně je jako na pozadí. Je, jako nemyslím si, že tam by tvořil nějakou zásadní část. I vzhledem k tomu, jak je koncipovaná ta hra, jako challengeový mapy, challengeový jakoby úrovně, který děláš na přesnost, na čas a tak dále. Jako ten příběh dřív nebo později už jde úplně do pozadí, protože jako... Na začátku je tam docela dlouhá na začátku je to teda hodně dlouhatánský, to jsme tady opravdu jako až skoro kroutili hlavama, že je to jak Order, že jako 15 minut koukáš a nic se neděje. Je, přesně jako Order prostě. Přesně jako Hrej.cz, Black Hole je jako The Order. Takže jako v tomhle směru je to takový jako až moc, bych řekl, ale velice záhy ten příběh jde do pozadí a velice záhy je to jenom o tom skillu a o tom, že jsi jako ostří. Tak jo. Což je název příběh důležitý jako ve filmech pro dospělé. Guest 937 navrhuje. A ten musí prostě běžet. Nejlepší je začít vždycky od začátku a hnedka skočit a hned prostě běžet, protože to je jako načasovaný. Rozumíš, a vidíš, je to načasovaný. Je to načasovaný. No mi připomíná princes Perzie. Ty zuby tam. Jsi splnil úroveň? No, ale musíš se... To je kyselina tamhle. Není. Musíš být... Jsi udělal water jump. Načasovaný musíš být. No, a teď už tady a tady. Aha. Teď jenom přemýšlím. Jo. To je jenom jedna soustava. Jo. Aha, není. Tak. Hele. No a teď už to otočíme a je to. Jo, takže některý jsou jednodušší. Dobře. Tak Baty říká, že to naše... To dáme na krabičku. Na krabičku, sakra. Přesně, to dám, to bude můj verdikt. A to bych tam mohl někam dát něco. A taky jsem chtěl říct. To bude ta hláška taková ta v těch recenzích prostě. Jako orly. Ačkoliv to není možná hra, se kterou by se Black Hole chtěl poměřovat. Je nějaká odměna za sbírání 100% self-burnu? Paty, pověs nám. Odmění nás ta hra za něco, za to, že jsme si u ní zpřetrhali nervy, vyrvali vlasy a znásilnili kočky. Čekaj, já přemýšlím. Kudy na to tady zase? Zajímavé, ale k čemu to je? No takhle. Jo, no, tak to jsi vyřešil škovně. To jsme jako ve stanu. Teď jsme jako Galahad. Tady! Jo. Tak dobrý občas. Ale občas. A jenom občas, jako nechci se přechválit. Tak, nemusíme to hrotit. No, dáme to vypadá zajímavé.
Nemusíme to hrát, můžeme pokračovat další, už jsme prostě ukázali nějaký další tyhle ty lokace. Ono jako tím, že stačí vyzbírat vždycky jeden, tak se dá jakoby někde proběhnout. Jako, jako nemusíte se u toho úplně frustrovat, ale jak jste třeba viděli, tak pro získání jedné té úrovně na začátku, jednoho by bylo Selbernu, co všechno musíte udělat, jenom pro jeden. Jinak Vaty říká, že za těch 100% Selbernu člověk získá ano. Velice důležitý achievement. Jako smysl života. Ne, vlastně. Já musím skočit zase pak. No, pak. Co tady něco tady vy to. A to úplně jako bych řekl nejde. Tak jdi dolů. Ty musíš být u těch chobotnic. To vlastně nejde odpálit, musím být nahoře. Jakých chobotnic? Tady máš chobotnice. U těch, když to uděláš, tak to odpálíš. A to jo, ale tady to nic neudělá, chápeš, že to jako nemá vliv. Tady prostě musíš jako, je tady potom vejtahu. Tady jdeš potom vejtahu, musíš skočit sem. Zde se musí pak skočit tady zpátky. To je zase už jenom je o tom skillu, no. A ježiš. No a je to tady. No pták. Pardon. Ne. No, jdi na to draku, mi říká. Jdi na to draku, tak. Jsi, tu máš kohouta. A my tady asi zanecháme Zdeňka s jeho kohoutem v ruce. Prostě hrajaci z Black Hole. Recenze vyjde dneska? Jo, dneska v podvečer. Už to má. Už to má. Má i videobox. Jo? Já jsem, že to máš všechno už v hlavě. Ne, tak já už to mám v podstatě napsaný, tam musím na papíře nějaký věci a vytípat nějaký pěkný obrázky ještě. Dotípat. Vymyslet nějaký úderný hlášky. Rum bude. Je to jako The New Order Wolfenstein. Přesně. Je to přesně jako New Order, tady se to slyšeli. 1886 korun doporučená cena malou. 1886 z 10. Tak, zhruba. Tolik tomu dáváme. A více se tady odčtete v recenzi, buď teď, pokud se díváte ze záznamu, nebo za několik hodin, pokud se díváte živě. Díky, že jste tady s náma byli. Zítra na vás čeká speciální vysílání. No to uvidíme, no. Ale určitě. Dneska večer se totiž zahrajeme s Jirkou a Svontou. A zítra... Já bych nic nesliboval. Jo, ale... Není to plánovaný. Musíme vyrobit. Piráti nejsou plánovaní. Musíme vyrobit kdo ví, co na nějakou hloupačku. Prostě. A to není jediná hra, jediná věc, která vychází tenhle týden, je toho docela dost a něco bude, ale dneska asi ne, Filipe, Filip se nás totiž ptá, jestli dneska bude nějaký pirátský vysílání, jako možná jo, ale já nic neplánuju, možná jako se to ukáže v nějakých pozdějších odpoledních hodinách, vlastně ne, já dneska nemám čas, takže tím se to vyřešilo. Tak, mějte se hezky a uvidíme se zítra. Jo, no počkat. I když to není v kalendáři, už si souhlasil. Ahoj. Čau.